zdravím vás Domin a vítám vás u nového MPLP se Skygunem. Čau. A Krtkem. Krtku. Čau. Jo. Takže tohle je mapa Spellbound Caves. Všichni už znáte bez tak asi. A mám v komu. Udělej krafťák, Flexo. Jo. To nech mě, kurva. Tak ho udělej a udělej tyčky. Aha. A co jsme vám řekli k téhle mapě, asi ji znáte určitě všichni. Protože utočilo hodně známých let's playerů, známější než jsme my. Dej mi dřevo. Nedám. Tak mi dej tyčky. Tady máš tyky. No, tady máš kalhoty. Dík. Jo, díky za styky. A já chci meč, dej mi 2 kably. No, však já ti udělám. No. Pravidla jsou pro blbce. Pánové? No. A ty nemáš nic. Domine. Já mám meč. Hej, dej mi 3 kobly, dej mi 3 cobblestony. Já mám 4, já nebreč. Já si udělám krumpik. Hejča! Tak jo, Hej, bude někdo hlídat to dřevo, nebo kam mám ho dát, já ho dám sem. jo, tak ho dej sem. A my se vydáme. Ještě za dne. Jo. Tak pojďte. Vydáme se do Tudy. Pevžnu. Jo. To je ten... Hej, a neběhejte, nebo vám ubydám drva. No. Tady je uhlí, víš? Já udělám to. No, já mám 2 torče, počkejte. No, ale tam bude stak uhlí. Kde? Tam. A tak počkej, já udělám torčky, vole, abyste to mohli osvítit v rychlosti. Já mám 1 torči. Hej, a já jdu pro glowstone. Já jsem osvíce. Hej, já jdu pro glowstone, abyste to mohli osvítit, co říkáte? A? Bouchni. Kamaráde, tvůj kamarád Hebel. Já vím. Bouchni, Creeper. Můžou se ničit věci, že jo? Jo. Jo, můžou. Jinak by to nebyl Spellbound Caves. Tohle není parkour mapa. Kdyby se zaměstnal, tak já bych vykopal spawner. Víte, kde jsou? Jo. Tak jsem dělal dímky. Hej, Ty kokote! mě ten skeleton Creeper mě teda zombík mě dropnul tu helmu. Dej mi můj meč, vole. Pojďte to osvítit rychle. Třeba doplnit úplně. No a já potřebuju svůj meč, vole. Tak dělej, já ti ho dám a pojď sem, ale. Na, tady máš meč. Počkej, já ti ho dám, čekej. No zatím se nám vede dobře, co říkáte? A jo, dá se to. Dej mi ty glowstony. O prdele! Domine. Stří do prdele. Domine, otoč se. Já tě vidím. Do prdele! Silverfishky! No. Kde si to bere? Já nevím, já jsem rozkopnul 1 blok a najednou jsem nožej. Svině. Tady je spawner. Já to vím. Zabij to za mnou. Já to vykopu. Tak. Tohle není stone, ty vole, tohle je spawner silverfishů. To vypadá z toho stonu, že? A ne, tohle už je pravý stone. Dobrý. To je nějak to, pojďte to nějak. Mám uhlí. A mám raily a mám seedy a mám saplingy. Počkej, nech to tady ještě, kdyby jsme umřeli. Jo no. Máte uhlí? Teda máte to Krtku, vrať tam ten chestplate.
Hej, já udělám torče. Jo, udělej torče a... Oh. Mám 2 staky torčí. Tohle se bude hodit. Hej, já vám rozdělím torče. Tady máš. Mám 16. Ne, kurva, vraťte to tam. Tak jo. Já vám dám. Na. Tady máš. A k čemu mi dáváš ten elixír? No pro jistotu. Tak ty to tam, nebudem plýtvat. Jo, ale tak já chci svoje věci, co jste mi čajzli. Jaký máš, jaký jsi měl? 2 meče, krumpáč a kalhotky. Já mám krumpáč. No a ještě kalhoty. Jo, promiň. No. Dvoje, já jednu. Můžeme natáčet loucem, nebo? Jo. Dokud mi nedojde místo na disku, tak. Tak jo, jdeme dolů. Já se Tak budu. co? Tady je, hej, já beru Počkej, enchantky. ale já nemám torčky. Nech to tam, já Jo. musím základnu. Tak co? No. Kolik máš FPS při natáčení? 250. Což je, jako fakt, jo. Ale já nemám torč. Já mám 32 torčí. Ten to osvícujem, i když jde tu všechno. A jo, berte ty moje věci. Já nevím, za to jsem ho. Flexa, doufám, že tam nebude ozvěna. Když... Do prdele, já natáčím přes debilní program. Zvuk. Vzali jste ty moje věci? Jo, já je mám. Tady máš helmu. No to natáčí. Já natáčím, ale zvuk mám přes debilní program. Já jsem dost... Dej mi tu helmu. Ty kurvo, tam nečum. O, proč jste to udělali, vy idioti? Dej mi ten krum a ten meč, teda ten krum. Do prdele, vy blbci! Nenadávej. Sorry. A co se děje? Jau, jau. Všechno. Chcete někdo jídlo? Já mám maso. Co tam bylo? Ten enchantný meč. Dej mi ho. Tak mi dej torčky a nějaký bloky. Jaký bloky? Věci dole. Máš nějaký blok? No, tohle si vezmu. Tohle si vezmi. Dík. Tak jo, my bychom to jít postupně. Ty vole. Bude víc jídla. Fuck. Tak pojďte, já jsem, ty vole, já to osvítím. Jo. Já mám půl srdíčka. Já mám, ale to je jedno. Já jsem zničil jeden spawn. Tak se my si to prokopáme v poděle, tak za mě, já 1,5 srdíčka. Máte zde spawnery? Jo, už jsou dít. Tak jo, máme to osvícený, ještě o to osvítíme trochu. O, tahle vlna. Jo. Ne, nech tam, když jsme, počkej, tam jsou ty. Já nepřežiju stejně. To počkej, pozor, já mám jedno. Do prdele, jsem mrtvej. Bacha na toho creepera. Díky, Krtku. Říkám, bacha na toho creepera. Hej, mám 6 týdel. Chce někdo jídlo pak? Ne, já mám 13. Au. Co bylo v tom? To byla pást, že? Co v nich je? Nevím. Mně to nic nedal. Mám 8 bounů, takže budou bone mealy. Krtku, pojď sem. A máme naší první vlnu. Musíme najít Victory Monument. Jo, no. Prý někde u toho vodopádu. Jo, Krtku, pojď, jdem najít ten Victory Monument. jo. Hej, tak teď se nám docela daří, nemyslíš? Pojď sem, Krtku, počkej. Krtku, pojď sem. Ty si to seklo, ty vole. Krtek lítá ve vzduchu. Jo, no. Čum na toho hackera. Tak mě si to seklo, já mě spadnu Minecraft. Ne, nespadnu. Krtku, vem si ty věci. Díky. Jdeme. Hej, daří se nám, co? Jo, no. Měl jsem to... Kdo tady rozkopal ty schody? Nech se na schody, ne?
S tím mečem. Jo, počkej, já si enchantnu. Jo, já taky, já si enchantnu... No tak já nemůžu, protože tam je level 7 a takový a já mám level 5. A tak musí tam padat, ne? A co si enchantneš? Já si enchantnu krumpáč. Já taky, no. Tyva, tam byla 5, já to překlik. A Unbreaking 1. Hej, beru všechno, co je v té truhle, to důležitý, jo, aby to... Já bych to radši nedělal, počkám až bude, ještě se někdo podívat, jestli je den. A pak to Je noc. No, tak teď ne. Tak zůstaneme radši tady. Začíná být noc. No, tak zůstaneme tady, se skrajeme. Tady je to osvětlený. Musíme Já si se dobit... vykoupat, počkej. Co, Kartku, jdeš dělat? Vykoupat se tam, jak je tam takový jezero u toho, u té vlny, tak jak tam. Je, Diamond Chestplate, můžu si ho nasadit? Já mám zombie. Co? Jsou zombíci. Počkej, Ne. když já mám ten enchantnutý zbraň, tak já ti dám Domine. Stůj. No, Tady tě pokřťuju Diamond Chestplatem. tak dík. I když já mám ten meč. A Krtku, pojď sem. Dej mi tvůj krumpáč. Krtku, dej mi tvůj krumpáč. Já krumpáč nemám. Tak na. Já mám s Unbreakingem. Já účinnost 1. Já jsem mu dal ten. Hele, berte. Uděláme si postele, ne? Můžeme si udělat postel z té vlny. Jo. Jo. Já si vezmu 3 vlny. No 4. Já beru 4 vlny. Tak jo. Dřevo tam bylo, takže postel si uděláme a vyspíme se. A já potřebuju krumpáč. Já nemám krumpáč. Já jsem vzal slazenice. No, Jo. Teď se schováme tady do našeho. Hej, tak když tak zkusíme to potom přenést, co říkáte? Máte bloky? Hodně bloků máte? Je tam písek a nějaký... Máte mostouny? Pozor, creeper. Dále. No, dejte mi vaše vlny. Hej, dejte mi vaše vlny. Tak si je běž vzít a mluv, ty vole. Ne, tak třeba tam má ruč. Fakt dobrý, vole, ty vole. Takže jsem tady. Sorry. Já nemám vlnu. Tak si pro ně běž, kurva. Jo, nenadávej. Přesně. Hustý domov, Já zpívám na flexi. domov na... Už je den? Hustý. Jak to? Ne, nech to tu. Teď se ti zrušil home. Jak jsme se vyspali, tak domov nastaven. No, domov nastaven. No teda jenom když klikneš na postel. Jo no. Koukni se Flex, jak dlouho koukni se, jak dlouho natáčíme. Jak to mám vědět, sakra? Se koukni. Proč? Dejte tak. No a co tam jako uvidíš, že až štáb, ty vole. No, teď to bych slotů volné. Domine, dej mi tvoji vlnu. Ale nedělej z toho dřeva to. Počkej, máme vlastně dost sazeníček, víš? Jo. Hej, pojďte, už je den, mohli bychom to přenést. Do prdele, já udělal wooden slaby. Ach jo. Bereme postele. Pojďte sem, já tady to... Berte nějaký věci, sazenice beru. Bone mealy, sazenice. Nesněj se zase. Nevím, já mám elixíry a uhlí a torče. Tak pojďte za mnou. Jeden, super. A dejte do té truhly. Kde jsem ukradl redstone? Redstone. Tam byly ty plasky, u té moktravky, nebo co ne, u té vlny, tak tam byly takový ty nesmí. Já beru postele a jdem se přesunout do Victory monumentu.
Počkej, Náplnej dispensery. dej mě žebřík. Nemám, ten jsem nebral. Tak to vem všechno radši. Ty vole. Někdo z vás má ozvěnu? Krtek. Já se. Už to bude lepší. No, Já mám sluchátka, nemůžu být dozvědět. já nemám sluchátka, protože by vás nebylo slyšet. Víte co beru? Já beru ten enchanting table a pár knížek, jo? Tak vem ty knížky a já vem všechny ty věci ještě. Já mám plnou druhu kolejí. Tak vem. No já je beru. Vzal jsem všechny knihovny. Hej, ale z této budeme muset potom přenést do Victory Monumentu, viď? Jo. Takže jdeme hledat Victory Monument. A já beru sebou postele. Tak to potom tak to mám, jdem to vzít teď? Tak aby jsme nechcípli. Tak nechci, no tak to je pravda, takže... Jdem to tam vyčistit, já se vezmu torč, jdem to tam vyčistit. No já neberu postele, ale Já nemám meč. hej, kam jsme dali všechny to? Já beru 32 torčí. Já mám taky pár. A já nemám meč, jo. Dobrý. Dobrý. To je dobrý, že mi ten zombík dropnul tu helmu. A oni padají z něj i diamantáty ironový meče. Já vím. A ironový ty, jakože ingoty. Jo no. Tady se iron ingoty nedají sehnat snad, ne? Dají, myslím, že. Jo. Tam je pak peklo podle mě. Kruci, já vyhodil svůj meč! Kde je, kam to vyhodil? Už ho mám. Jo, dobrý. Tak počkejte na mě. Můžeš jíst pod vodou, jo, můžete, dobrý. Jíst pod vodou? Aha. Zajistě do ty glow shity. Nevím. Topi! Co je? Spawner. A už je KO. Hej, tady je něco osvíceného. Stone tools and food love. Tak to vem. Jídlo a stone nástroje. Fakt? Jo. Dobrý. Musíme to prozkoumat. Zombie. Vzal jsi to? Jo. Jo, výborně. Au. Krtku, čekej na nás. Pojďte, já tady čistím. Hej, Domine, pojď, já ti dám meč. A jo, můžu. A máš krumpáč? Jo. Tak tady. Takže tady máme ten Victory Monument. Ne? Jo. To jsou ty stage, ne? Teda stage. Ty intersection nebo co? Kdo Jo. pustil tu hudbu? Já. Glowstone se bude hodit, já ho vezmu. Tady jo, prokop to a já sem dám ty. Jo, přesně tak. Já jsem naházím Ej, já jsem nechal tam postele, já jsem kokot. Dejte mě bloky. Nemám. Nějaký. Mám 5 kablů. A ty mostovny nemáš? Ne. Tak to natěžíme. A Tady to tu uděláme takový. pak mě ho dej, jo. A bílý cerečko je lepší, ne? Dej mi ty kobly. Dej mi je, neplýtvej nima. Pane bože, tady koblů tu máš miliardů. Ale já jsem chtěl udělat jakože slow. Tak se je běž vzít, máš je tam. Tak už nic.
Pak uděláme kolejnice, ne? Dolů, sem. Ne, žebřík. Dívej, koukni sem. Hej. Dívejte, Lexa. No, OK. mám 2 srdíčka. Au. Jsi fakt magor. Já jsem... Nech mi moje věci. Já ti je dám, neboj. Kde seš? Za tebou. Ten meč mi dej. Máš všecko? Jo, kurva, to stačí. Na, tohle tam odnes ještě. Kam? Co? Takže přeneseme věci. Vem nejdřív postele, ať si tam nastavíme homa. Já beru ty postele. Dokud je den. Creeper pičo. Já tu mám moji... No. Krtku, co jsi to udělal? Ozdobit. Kurva, co plejtváš tím dřevem, ty debile? Jo. Hej, já ho snad zabiju, ty vlastně se nedá hrát, on plejtvá dřevem. Co udělal? A jaký dřeven? Když tohle tady bylo hotový, to jsem neplejtval dřeven. To nebylo. To bylo hotový tam v té truhle. Jo, to tam bylo, kámo. Jo? Jo. Hm. To bylo v té truhli. Jo. Nenadávej mu. Běžte někdo dovnitř a dejte něco do té truhly. Teda. Nechcete někdo udělat dvojitou čestku? No tak dole jsou, ne? Tak nebudeme plýtvat dřevem. Tak běž pro ně. No a třetí postele kde je v hajzlu? No, moje prostřední. Domov nastaven, klikni na to. Já mám tu nalevo. DJ. Dívejte, co mám. Počkej, já ho dám jinam. Musíme si to tu... Dáme ty liány pryč. No, ale to musíme úplně ze zhora. Bude ze zhora? Jo, aby nerostly. Ne, že by mě jako srali, ale dost mě serou. Ty liány. Ale jsi sám. Děláme se jeden nekonečný zdroj vody. Co třeba tady? Tak, máme tady nekonečný zdroj vody. A tady bude ten enchanting table. S krafťákem. Tak tohle bude hodně vohu, dámy a pánové. Co jdeš zkoušet? Přenést věci. V noci? Je? Pojďte mě pomoct, já to nevezmu všecko sám. Počkej, já neuklidím věce. Ale dělej. Už jeden. Ty jsi to dál, že? Ne, vyspal jsem se. Dobrý, aha. Tak pojď. Ne! Jo, dobrý. Tady žebřík, tak máte říct a tady padám tady tu stranu. Krtku, vem ty věci v té truhle, jak byl ten krafťák. Ten krafťák mám já. Je to o život, mám 2 srdíčka a 1,5 hangry. Teď tady nikdo není, ale. A já jsem byl bez nezval tu truhlu. Blbec. Oh, Chce někdo lahodnou polívku? jo. Ne. Je.
ale použij jedině v nouzi. Jo. Já mám ještě 3 chleba a stejka. Stejka. Jo. Hej, tak se potom vydáme do intersectionu. Nechceš to třeba stopnout, nebo tak, abyste se připravili, nebo tak? Ne, to ne, že ne. Ne. Dobrý. Projevím, že ty bys givoval hned. Proč by givoval, ty vole? Jo, jasně. A jak by ses chtěl připravit? Jakože zatím tady dát ty věci pryč. A takový. Ne. Máš tu Víte, že truhlu? nám začne do 25. Mám. Dej tu truhlu sem, já tam dám ty. Tam. Tady jsem. Tady je, no, přesně dám. Máme poušny. Kurva. Co chci najíst. Nemáš Máš tady něco k jídlu? Ne. Hej, dá se enchantnout na prvním levelu. Jo, dám. Ta sync se dá enchantnout, co? K čemu? No tak pravda. Kurva. Takže jdem do té intersectiony. Já to jdu pro... Počkejte, já jdu dělat farmu, tam Hej, taky ale sádu. nechceš tam dát tu vlnu už do toho Victory monumentu? Já ji nemám. Vy debilové! Já ji dával pak do truhly, do nějaký. A do Kerry. Nevím. Ach jo, protože tady nikdo není, víš. Aha. Já jdu dolů, já se můžu podívat. Tak běž. No, tady nikdo není. No. Já to pročišťuju. Jo. Kurva. No, tak tam musíte jít někdo zpátky. No, nejsou tady. No, tak Nejde by- žádná, není tady. Krtku, Tak běž proto. Krtku, tak pro ní běž. Počkejte, já tady udělám farmu. No, tak dobře. No, kde uděláš farmu? Farmu uděláš tady nahoře, tady budem bydlet. No. A Krtku, kdo z vás kurva má ty bone mealy? Bony. Jsou v truhlách někde. Tak je nepoužívejte. Já je nepoužívám. Já mám u sebe kosti, já musím... Tak mi je dej. Já mám hlad. Pojď nahoru, dělej. Já mám Krtku. kosti. Krtku, tak pojď nahoru. Počkej, beru hlínu na tu farmu. Přikazuju ti, pojď nahoru. Máš motičku, Skyga, ne? Jo. Tak pojď sem. Máte někdo hlínu? Jo, Jo, já mám 36. 16 je v truhle. Tak pojď sem. A motiku jsem měl, ale nevím kam jsem, kam jsem jí Motiku dal. mám já. No. motiku. Vidíš, Krtek všechno počaruje. Já mám málo věcí v inventáři. Jasný, dej mi ty kosti. Tak Dej čekám mi se ty tohle. kosti. Bohužel to se ti nepodaří. Dej mi ty kosti. Dělej. Všechny. Ale... Super. Dej mi tu motičku. Ty vole, mám tam dát tohle, ty vole. Taková divná farma, ne? Nebo Větnamců. Krtku, dej mi jednu hlínu. Musíme si dát světlo, jinak to Počkejte, já sem dávám hlínu. Dej mi jednu hlínu, ty kokos. Ne, Já ti sebral. Na. já si chci pěstovat stromeček a nejde to. Protože tam jsou ty liány, dej to tam, dej to dolů. Seru. Tak jak dolů. Stromeček. Seru na tě, hajzle. Jep. Počkej, ale ten Jack O'Lantern svítí, víš? Tak to se bude hodit. Na osvícování. Máme semínka. Nemůže. Ne, už semínka už nejsou. Občas Takže- se dáme pod to zóna. Lidi, já bych už šel do té, ale já nemám ty, já se jdu zabít, jo. Tak já ti dám chleba. Tak jo, ale já mám, no dobře.
A to stejně nebude stačit, ale. Jo, teď už to bude. Díky. Musíme zabít nějaký zombie. Už dlouho nebyl noc, tyhle. Jo, udělej chleba a půjdeme se vydat do intersekce. Tak počkej, já trošku udělám chleba. Tak nemám jít zatím do té intersekce já, nebo chceš tam být ty, jakože ty seš ten Krtku. natáčeč. Jo, tak počkej. Já to ten pozbírám, teď zasadím. Tak co tady máš, Flexo? Jasný, jsi zasadil. Co jsi mi dal? No. Dám 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mám 5 chlebů. 5 chlebů, to je sama. A ještě jeden steak. Máte někdo torče? Já mám 18. Já. Jdeme. Tak počkej, já jsem ještě tady věc. Já si tu ještě nastavím home, domov nastaven. Že když chci pnout, tak klikneš na postel a on nastaví se ti homer. Oh my god! Co je? Já jsem založil home a furt jsem se tam, kde jsem se naposledy vyspal. Takže dobré. To bylo kde? To bylo v prvním dungeonu. Ale víš, že příkazy nepoužíváme? Nevím, no ale... No, nevíš. Takže jdem? Takže Počkej. jdem? Ben, jo. Takže jdem. Krku, čau. Tobě chybí už jenom boty, vole, a máš všechno. Když ti padne ze zombíka třeba helma, dáš mi? Jo. A i Krtkovi. Takže jdeme do téhle intersekce. Hej, ale tak já můžu mít 2krát tolik jídla, já mám na tom meči looting 1. Jo. Oh, tak tohle je epický. Tam nejdu, běž tam se. Oh shit, osvicuj. Hej, nechceš nějaký lehčí? Osvicuj. Pojď do lehčího dungeonu, ty vole. Jo. Já tam nejdu. Žádnej lehčí není, ne? Měl by být. Prdele, já jsem se došel, tak, došel jsem, tak. Jsou lehčí. Jsou lehčí? Tak jdem. Kurva, běž si pro ty věci a jdem do lehčího. Mám je tady. Mhm. Mám je. A kde je ten lehčí? Já nevím. Ty jsi říkal, že nějaký je. The Tenos Crystal? Já nevím, to má být jako by očíslovaný. Tady to je z Intersection 1. No. Ty má ty debilku, co to ničíš, ty kriple? Hej, to je kripl, on to zničí. Co tam je napsaný? On tady bylo napsáno Glowstone a Intersection a on to zničí. No, právě. No a co, vole? Ale tak proč všechno hned ničíš? Mám zapnout PvPčko a rozmrdat ti tvůj blbej ksicht? Počkej, pojďte sem. Jo. Shit. Mám boty zlatý. Dáš Tohle je mi- nejtěžší dungeon, protože tam jsou pak hrásti. Lap! Tady máš tohle. Hej ty, ale tak ty jsi svině. Tady máš, ne, vem si tohle a dej mi ty kalhoty. Cože? Tohle je nejtěžší dungeon. Jo, protože tam jsou pak gásty, jestli to vidíte, tam jako vzadu na té plošině, to nespavne gásku. A Takže- pane bože, ne, to není no a ještě tam jsou ty healeři. Takže jdeme tam nahoru. Takže jdeme tam, kam jsem šel poprvé já. Jo. Tak tohle asi nebude moc lehká mapa. Ale je vidět, že to nikdo nevytvářel, jenom něco vytvářel, někdo třeba přidal cedulky a takhle, protože ta mapa je vygenerovaná, protože třeba je tam ten, že nespadnu štěrk a takhle. Au. Počkej. Au. Hua! Ty kurvo, děláš si prdel. Au. Jsem tady. Ne, bludiště! Mám truhlu. Ty dej mi něco. A? Boty.
Dík, Domine. No, Krtku. Krtku, Hustý protection, dík. nemáš za co. Osvíť to. Aha, čekejte. Může se to tu ničit? Může. Může se to tu ničit. No, Ment to taky ničil. Kdo? Ment. Jo, no. A Mám další truhlu. Můžu ji otevřít já? Jo. Speed elixíry. Regeneration instant heal, regeneration instant heal a speedy. Jo. A všechno je házecí. Tady není vlna? Čekej na mě. Jo. Hm? jsou tam dole, úplně dole, tak tam je vlna. Takový griefři, ty vole. Fuck. Zabij ho. Jaký creepsy? Ne, griefři, že jsme. Aha, A Krtku, máš zase ozvěnu. jo. Sorry. Domin, čekej na mě. Tady už nic není. Takže jdem zpátky. Jo. Počkej, jestli zregeneruju hávka. Jo, jdeme. A kudy, vole. Jdem se bojat tady sem. Ty kurva. Kurva. Počkej. Kurva. Tak pojďte vy tupí zmrdi. Jo, hejte pojď sem, tady jsem našel cestu dolů. Ale já nechci dolů. Tak ne, no. Tak projdem tohle patro. Kam jsi šel? Nevím. Já se bojím sám v dungeonu, vole, a ty mě necháš tady sám? Jestli vidíte, jestli jste pořád v té knihovně, tak úplně dole. Aha. Ne, možná byste tady dole. Ej, kurva. Jestli jste viděli, tak všude bylo to, dole je ta láva. Jo, ano, viděli. No nic není. No a tam je vlna. Jo, je tam vlna? Jo, je. Tam jak jste byli minule. Tam je vlna pak. Hodnej creeper. Kurva, co do mě sekáš? Tam je Já? to kyblík s vodou. Zasra. Tam je... Skeleton. Já dostal málem infarkt. Tyhle, mi mám zhodil ten hajzl. Chtělo by to luk. Uděláme. To je, Mám ničit ty věže nebo půjdem rovnou dolů? proč to netěžíš takhle na meči, když zmáčkneš pravý tlačítko, tak je to jako sekera. Fakt? Jo, když to držíš, tak je to jak sekera. Buď kamenná nebo dřevěná, nevím. Ne. Jo, musíš to držet. Jako když, se, Pojďte za mnou. když se s tím mečem kraješ. No. Tak pak sekáš, kům na mě. Aha. Tak to jsem nevěděl. Pojďte za mnou. Tady je ta Jestli. vlna, tady takhle dole. Počkej, já tam skočím. Já půjdu po schodech. Jo, sedu na to. Kde jsou schody? Tady. A kde jsi ty? Tady. Pod tebou. Vidíš mě? Ne. Fuck, bitch. Zemřite, svině. Krtek to vyřešil. Au. Přesně. Teď ještě jak se tam dalo dostat. Krtku. No. A přišel. My jsme úplně dole. Au. Tady schody o Reaper. My jsme dole, kámo. Jo? Jo. Krtku, čum na mě, já jsem o poschodí dolů. Další poschodí dolů. Já jsem úplně dole, já jsem těsně na... Čau, Maxu. Čau. Počkej, já to tu odkopu.
prokopu. Já nemám jídlo. Tak se dostaň k nám. Já jsem umřel. Mám. Flexa jsem tu pod tebou. Tamhle truhla. Kde? Flexo, vem si moje věci, já to zkusím skočit. Ty Vem vole. si moje věci. Flexa, já mám půl srdíčka, ber moje věci. Zachránce. To mě ale nenas... A co musíš skočit? Jo, já to dám. No, Musíš pět rohu, je tam oranžová vlna. no a jak se pak chceš dostat zpátky? Mě počkej, vezmu všechno, já potřebuju se taky dostat zpátky. Pozor, Flexa. Neskákej tam, ty kokot. Kurva! Tady jsou fire kokoti. Prdele, kdo to je? Fire kokot! Dělej, Pomoc! pojď se schovat, Zachraňte mě. pojď se schovat ke mně. Já jsem schovaný. Pojď sem, ty kokot. Kde seš? Ke mně vevnitř. On jde za mnou. Pomoc! Ozora si, Ale, co pojď. tam bylo? Co to bylo? To byl ten kokot, co dává. Blaze? Jo. Ty vole, knížek se asi nenažeru, viď? Ne. Nemáš nějaký jídlo? Takže tady zatím ukončíme první part. Já to zrendruju, protože mi došlo místo na disku, takže za chvilku jsme zpátky, takže zatím čau. Čus. Ketku. Čau. Čus.